vaří. Do pekáčku jsem si dala masové kuličky. Teď je podleju. A dám do trouby. Troubu mám na 200. Jdeme se péct. Tady se vaří vývar. A do toho vývaru přidám celou skleničku nakládaného kopru. Tím jsme to ochladili, musíme znovu počkat, až se to začne vařit. Zmírním intenzitu plastinky. Ten nálev v tom kopru je dostatečně kyselý, tak jsem si ocet ani nepřipravila. Přidám jenom cukr. Tak ukáž. No, ještě lžíci to snese. Chvilku to povaříme. Kopr už máme taky provařený. Tak jsem si připravila záklechtku na zahoštění. Tak, a teď musíme zase naši omáčku provařit, abychom neměli
tu mouku syrovou. Zase zvýším intenzitu, ať se nám to začne rychle vařit. Masové kuličky jsou hotové, upečené, vypínám troubu. No. Tady můžu plotinku už taky vypnout. Hrnec přesunu na vedlejší plotínku, která je studená. Takže už se nám to nevaří. A přidám celý kelímek smetany. 33%. ml. Kelímek naleju do omáčky celý. Tak se ukáž. Jo, myslím, že akorát. Tohle je jedna z omáček, kterou jídám nejradši studenou do mističky bez ničeho. To je rajská, to je svíčková, to je tahle koprovka, jak říkám, do mističky studenou. Tak, omáčka je hotová, tak ji přendám na zadní plotínku, aby mi tady nepřekážela. Tak. Přikryju a ona
tam vydrží dlouho teplá. Tady jsem si naprskala, tak to musím aspoň trošku okolo omít. Vrhneme se na knedlíky. Připravil si hrnec s pařákem. Zatím vodní plotýnku zapínat nebudu. Na to je zatím ještě dost času. Do mísy od robota si navážím to jsem přehnala polohrubé mouky. Udělám si do té mouky důlek. Do toho důlku si nadrobím půl kostičky, čili 20 gramů droždí. Zacukruju. A zaleju teplou vodou, tak aby droždí bylo pod hladinkou. A počkám, až nám vzejde kvásek. Kvásek nám nádherně vzešel, koukejte na to. Tak pustím do mouky po stěnách trochu soli. Mísu dám
robotovi. A začnu zadělávat. Vodu budu přidávat podle potřeby. Nasadím hák. A jedem. Teď si rozbalím silikonek. Těsto vyndám z robota. Krásně se sundalo z toho háku. Skoro nic na háku nezůstalo. Jenom malinký zbytečky. Kde se nám tady vzaly ty kapičky vody, to by mě zajímalo. Tak, těstičko si proděláme ještě růčo. Pomazlíme se, máme krásný hladionký těstičko. Těstičko přikryju a nechám hodinku odpočívat. Tak co dělá naše těsto na knedlíky? No, pěkně pěkný. Pěkně pěkný. No, zapnula jsem pozdě pod hrncem s pařákem, tak teď musím počkat. Pak tam ty knedlíky šoupneme na pařák. Knedlíky jsou na pařáku, budou se pařit 18 minut.
Knedlíky jsem vytáhla z hrnce, náležitě propíchala, teď je nakrájím. Tady máme hotové, nakrájené naše knedlíky. Tak se podíváme, co jsme si uvařili. Kotel koprové omáčky, upečené masové kuličky a napařené knedlíky. Tak, blíž knedlíčky, blíž masíčko, blíž omáčka a celkový pohled. Dobrou chuť!